Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je, on to nemá rád, ale já to řeknu, námořní kapitán 2. stupně Vladimír Štádler. Pane Štádlere, já vás tady vítám, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím posluchače, já už ani protestovat nebudu. Pan Kapal mě zkouší a mý kolegové určitě ví, že jak to se mnou je. Když jste tady byl posledně, tak jsme hovořili o tom kerčském maléru a vy jste na to dělal analýzu. V té době jste nemohl o tom ještě hovořit z důvodů určitých. Dneska už to neplatí, už se o tom můžeme bavit zcela otevřeně. Takže tvrzení Petra Porošenka a kyjevské strany je, že napadl ruský námořní síly pokojně jedoucí 3 lodi Ukrajiny do Azovského moře. Tak jak to ve skutečnosti bylo a jestli byste mohl, teď už se to může, vysvětlit posluchačům, jak jste informace získával. To je docela zajímavé. Výborně. Rád se toho zhostím a ať se možná posluchači budou divit, já v tuto chvíli pracovně nebudu proti tomu, co řekl pan redaktor Kapal, protestovat. Má to jeden důvod. Já jsem byl pověřen spolkem Československý vojáci v záloze za mír, abych udělal analýzu. Pod tu analýzu se podepsal a aby se to stalo zároveň materiálem spolku, s čím jsem rád souhlasil. Není to první věc, kterou v uvozovkách vyšetřuju, vyšetřoval jsem třeba i Kostu Concordiu a vím velmi dobře, že z veřejných zdrojů lze udělat poměrně dobrou analýzu. Lze vzít rámec a zjistit, co se vlastně stalo. Ty podrobnosti, ty už nemůžeme, do těch nemůžeme zacházet. Ovšem, co se týče Kerčského průlivu, mně se dostala do ruky zpráva, a teď opět se možná budete divit všichni, kterou vydala ukrajinská strana. Ta se mně dostala do ruky první. A já jsem tu ukrajinskou zprávu poslouchal, ono je to psáno a ono je to i přímý citace, verbální komunikace mezi loděma a pobřežníma stanicema. A já jsem dost dlouho v podstatě měl před sebou hořící oheň a já jsem ho neviděl. Nedokázal jsem si vůbec představit, že by něco takového se mohlo v námořní přepravě stát. Až se mě dostala do ruky druhá verze, která byla ruská. A já jsem neváhal a ty dvě verze jsem si naložil na sebe. Čili jsem šel, časová osa, a začal jsem si vypisovat, v kolik hodin, co která strana tvrdí, že se stalo. A zde je velice jedna zajímavá věc. Samozřejmě někde, když nebudeme bazírovat na 5 minutách, oni se ty verze shodují. Čili ukrajinská strana tvrdí téměř přesně, co ruská, s tím, jak se dostaneme později k tomu. Ukrajinská strana někdy kolem 17. hodiny dále nic nekomentuje a nakonec vynechává mnoho hodin a říká, na naše lodě byla zahájena střelba. Tam je pouze jeden jediný zdroj a to je ten ruský. Byl to pro mě v podstatě šok z toho, že Ukrajinci si v podstatě sami řekli, sami se usvědčili z toho, co udělali, co se stalo. Troufnu si říct, co spáchali. Vůbec jim to nevadilo. Zřejmě se drželi ono známého Murphyho, nebo neúplně známého Murphyho zákona, který říká, věda je pravdou, nedej se plést fakty. Takže na základě toho jsme slyšeli různé komentáře v OSN, slyšeli jsme komentáře nejrůznějšího typu z NATO a já nevím odkud, o agresi našich představitelů? Tak samozřejmě, když říkám na to, no tak bohužel k tomu patří i naše maličkost. A celý ten výsledek v podstatě dospěl k něčemu, co jsem ani nečekal. Víte, když začínáte vyšetřovat případ, tak si musíte zadat nějaký meze. Čili já jsem si řekl, pokud možno vyhni se politice. To znamená, budu mluvit teď otevřeně, vyhni se otázce, komu patří Krym. Protože můžeš mít posluchače, čtenáře, kteří budou říkat, Krym je ruský, druhý budou říkat, Krym je ukrajinský, neřeš to. Ono to totiž ku podivu ani není potřeba řešit pro účely tohoto případu, když to řeknu takto. A další požadavek jsem si řekl, hochu, dělej svoji práci a něco ti z toho vyjde. Ber to, že to je strana A a strana B, že není nikde, že nemáš radši jednu nebo druhou stranu. Drž se jenom té komunikace, drž se těch faktů, které vyplývají z přepisu rádiové komunikace. Něco ti z toho vyjde. Vyšlo. Když jsem si to dal dohromady, podíval jsem se na všechny možný videa, které byly různě zmanipulované, jen tak pro zajímavost, věnoval jsem tomu asi 60-70 hodin. Byl to je na tom více jak týden práce. Tak jsem z toho v podstatě závěr byl, já nevím. Až teprve, když jsem byl nakopnut, tak jsem se podíval na ty papíry a řekl jsem Ježíšmarja, jak jsem tohle mohl nevidět. Částečně na tom má i, nechci říct vinu, ale zásluhu, způsob vyjadřování ruského člověka, který, když se mu něco nelíbí, tak ve služebním styku on na to reaguje, ano, rozuměl jsem, přijal jsem zprávu. Což se tam opakuje, naprosto v klidu, tak jako kdyby říkal u kafe da poňal. Prjom, nic víc vám neřekne, ale u nich je to trochu jinak, on to někam předává. Kdyby se stál třeba tady Kielský kanál a vy jste tam věli Němcům, no tak ten Němec bude křičet, mají úplně jiný styl komunikace. V tom ruským prostředí, ruskojazyčným prostředí, takhle to řekněme, oni prostě reagují da poňal. Já si na to můžu vzpomenout, sice jsem ruskou školu nestudoval, studoval jsem polskou, ale jezdil jsem do Murmaňska, nakonec, jak už jsem tady říkal, vychovával mě Sergej Komlev jako kadeta námořního, takže jsem si musel trošku oživit tu ruskou mentalitu. Takže ono to všechno vypadá, že oni se vůbec nehádají. To znamená, konkrétně ta eskadra těch ukrajinských lodí se nehádá s pobřežní stanicí, nehádají se s nima ty váleční lodě. Ta komunikace probíhá v naprosto klidným duchu. Jenže tam je ta zrada. Ona sice probíhá v tom duchu a vy si v tom neuvědomíte, co se v podstatě stalo. No a když jsem potom šel opravdu bod po bodu, no tak jsem začal celou věc rozkrývat. No a teď, abych neunudil posluchače ke smrti, já si to dovolím přirovnávat všechno trošku k leteckým záležitostem, které jsou nám bližší. Víc lítáme, než jezdíme po moři, ale ono to v podstatě funguje všechno trochu stejně. Letadlo nemůže vzít ani a nahodit motory, když je u hangáru. Ono musí dostat povolení k nahození motoru, musí dostat povolení k pojíždění. Teďka mě letci, když tak opraví, dostane povolení k letu, já si to občas pletu, ale to znamená, že ještě nemůže vzít za páku plynu a dát tam plný plyn, musí dostat povolení ke startu. A nebo je to opačně, ale to už je jedno. Zrovna tak s přistáváním letadlo musí žádat pozemní stanici k tomu, letiště, aby mohlo přistát. Musí mít sekvenci, musí mít cestupovou rovinu, radiomaják, komunikační frekvenci, všechno. A sice může to letadlo tvrdit, já mám právo přistát, ono přistát právo má, ale to právo přistát, jestliže mu někdo odepře z nějakého důvodu, že letadlo na runway například, no tak to letadlo přistát prostě nemůže a nemůže jednoduše říct, já mám právo přistát, mě nezajímá, že tam máte letadlo na runway. To jsou všechno věci, které jsou velmi lehce pochopitelné a já je říkám jenom proto, abych si ulehčil práci při vysvětlování námořní problematiky. Takže než se vůbec dostaneme k tomu, co se stalo, tak budu muset říct několik pojmů, který si lidi velmi rádi pletou. V první řadě si musíme říct, co je povinností, tou základní povinností každého velitele jakéhokoliv plavidla, ať už námořní jachty, tam si to samozřejmě uvědomujou o něco míň, ale profesionálního námořního důstojníka, profesionálního námořního kapitána. Je několik věcí, kterou když my se bavíme mezi sebou, tak skloňujeme velmi často. V první řadě říkáme, kapitán nesmí ohrozit svou loď a posádku. To je první věc, kterou se dozvíte. A další, nesmíte se prohřešit proti bezpečnosti plavby. Jestliže tyhle ty dvě věci porušíte, pak v podstatě jste porušili kapitánský slib, který vkládáte do ruky zkušební komise. Další věc, která tady je, ono to platí trošku jako na vojně, že vy můžete mít právo, stejně jako právo přistát, vy můžete mít právo vplout do úžiny, vy můžete mít právo vplout do Kerčského průlivu, ale to je všeobecné právo a vy musíte poslechnout a pak si můžete stěžovat. To znamená, říká-li vám autorita nějaké úžiny, stejně tak jako autorita letiště, že teď nemůžete přistát, no tak vy nemůžete citovat zákon, jít a snažit se přistát. Vy musíte počkat, až vám řeknou, jak máte přistát a který je vaše pořadí. Takže tady máme první věc, které se nesmíte dopustit. Další věc, která tady je, lidi si velmi často pletou vnitrostátní vody s vodama teritoriálníma. Zkusme se na to podívat takto. Vy jedete ze strany moře a blížíte se k pobřeží. Dostanete se do hranice pásma 12 námořních mil a vplouváte do teritoriálních vod. Tento akt, pokud máte po cestě, míjíte nějaký mys, pak se buď to musíte hlásit, anebo nemusíte. Dnes už nejezdím, ale spíš se asi hlásit budete více než méně. Nicméně, udržujete-li svůj kurz, svoji rychlost, pak váš průjezd je považován za takzvaně neškodný. Ten máte z titulu mezinárodního práva. Samozřejmě, pokud daný stát bude klást kabely, budou tam jakýkoliv vojenský operace, cokoliv, může vydat zprávu, která to vaše právo omezí. A opět vy musíte poslechnout. Pak si můžete jít stěžovat, že něco bylo ne tak, jak se vám líbilo. Dobrá, pokud výjíždím do teritoriálních vod pod pravým úhlem nebo blízko pravýho úhle k tomu, že budu jasně, že se najíždět přístav nebo vnitrozemský vody, no tak pak si nedovedu představit, že byste nepotřebovali explicitní souhlas s tím, že tento akt smíte provést. To znamená, protnout pásmo 12-mílový teritoriálních vod je v podstatě svatý a dostat se do vnitrozemských vod, do vnitrostátních vod, je dostat se na jezero. Můžete si to představit, že jste někde na Lipenské přehradě. To je stejný status. Azovský moře není nic jiného, než v podstatě přehrada. Čili v momentě, kdy minete linii mezi břehama v Kerčském průlivu, tak se dostáváte do vnitrostátních vod. Víte, je jedna zajímavá věc. Ruská federace s Ukrajinou nestihly říct, kolik toho jezera Azovského nebo moře patří Ukrajině a kolik patří Ruské federaci. Ta hranice nikdy nebyla stanovena. Proč? Neptejte se, prostě nebyla. Nepůsobilo to za Sovětského svazu žádný problém a dokonce ani nevím o tom, že by byly nějaký problémy mezi Ruskou federací a Ukrajinou po rozdělení Sovětského svazu. Prostě nebyly. Co se stalo dál? Vraťme se teď, aby jsme se dlouho nekolíbali někde v teoretické rovině. Zkusme si říct, co se začalo dít. 24. tuším, 25. vyplouvá ukrajinská eskadra z Oděsy směrem podél břehů Krymu. Opět, v tuto chvíli neřešme, komu patří Krym. Je faktem, že ukrajinská eskadra složená ze 3 lodí, vlajkové lodi Berďanská, která tomu všechno velela, dělovýho člunu, dalšího dělovýho člunu a jednoho obslužního remorkéru. Ještě byli doprovázeni nějak tankovací lodí, která na ně čekala. Drží se od Krymu ve vzdálenosti na jih víc jak 12 mil. A hlásí Ruské federaci svůj úmysl projet Kerčskou úžinou nebo průlivem. Za prvé, Vojenské lodi by se měly hlásit 48 hodin před úmyslem proplout Kerčem. Toto v podstatě nebylo dodrženo. Samozřejmě, protože vztahy víme, že nejsou nejlepší, tak celá ta eskadra těch v podstatě v tuto chvíli 4 lodí je doprovázena ruskýma loděma, který plují zároveň paralelně s loděma ukrajinskýma. Ty ukrajinský jsou na jih od nich a nevyvolávají žádný konflikt. Zkrátka pobřežní stráž Ruské federace jede s nima. No a tyto lodě hlásí pobřežní stanici, což si opět můžete představit, že to je nějaké řízení letového provozu, a říkají, my chceme proplout. Autorita Kerčské úžiny jim říká, vy nemůžete proplout. Kerčská úžina je uzavřena. Tady se dostáváme k tomu, jestli nebo z jakého důvodu Kerčská úžina je uzavřena. Prosím vás, kapitána lodi toto nesmí zajímat. Za druhé, Rusové si to nevycucali z rukávu. Rusové vydali zprávu Navarea, což je mezinárodní zpráva v angličtině, která je dostupná pro všechny lodě světa. Můžete ji přijímat třeba klidně na druhém konci země koule, ale nebudete, protože vás nezajímá. A tato Navarea byla jasně vydána. Je i v té ukrajinské zprávě, čili ta ukrajinská zpráva tu zprávu Navarea v plném znění zkrátka cituje. No a ten šéf ukrajinské eskadry na to reaguje způsobem. My máme podle smlouvy z roku 2003 mezi Ruskou federací a Ukrajinou právo průjezdu Kerčskou úžinou. Ruská strana jim znovu opakuje, že Kerč je uzavřen, a reaguje na to právě o ním Dapoňal. Jenže pravděpodobně již se dějou další věci, o kterých ví příslušný ruský orgány. Ukrajinská eskadra pluje dál a blíží se ke Kerčskému průlivu, takže když udělá obrat levo v bok, čili o 90 stupňů vlevo, tak v podstatě se dostane do Kerčské úžiny. Doplňuje palivo a žádá průjezd do teritoriálních vod Ruské federace. Už jenom to, že žádá o průjezd do vod Ruské federace, z toho se usvědčuje, že chce vplout do vod Ruské federace. Čili otázka, jestli vpluli nebo ne, si sami odpovídají na to ano. My jsme tam potřebovali vplout. Protože ono, sice žádná země nemůže si uzurpovat víc než polovinu nějaké úžiny. Bez ohledu na to, jestli se jedná, jestli Krym patří Ukrajině nebo Rusku, vy tu loď nemůžete dát do bezrozměrného tvaru, vám minimálně jedna půlka lodi bude vždycky v Ruské federaci a druhá v Ukrajině, pokud někdo chce. Čili vy musíte o to žádat. Opět jim je sděleno, že vzhledem k tomu, že Kerčská úžina je uzavřena, nepovoluje se jim vstup do vod Ruské federace. Čili takto se rozvíjí celá záležitost. Já bych nemluvil příliš dlouho, poprosím o nějakou reakci. Jasně. Takže v první řadě z toho, co jste říkal teďka, tak jasně vyplynulo, že ty ukrajinské lodi, ta eskadra, moc dobře věděla, že ta úžina je zavřená, nás nemusí zajímat, proč byla uzavřená, to je jednou daný, a přesto se tam snažila dostat. A teď mě ale zajímá, pane kapitáne, jedna věc. Ukrajinská strana tvrdí, že byli napadeni v mezinárodních vodách, ruská strana tvrdí, že byli napadeni v teritoriálních vodách Ruské federace. Podle té komunikace a podle toho, co jste říkal, byli tedy ten střet nastal kde? V kterých vodách? Nastal ve vodách mezinárodních. Teď jsem vás možná šokoval, ale hned vám řeknu k tomuto B, který u toho je. Tam nezáleží na tom, kde došlo k té střelbě, ale záleží na tom, kde začalo pronásledování. A pronásledování začalo ve vodách Ruské federace. Jednoznačně. Jednoznačně. Což, ale ono totiž toto nerozporujou ani Ukrajinci. To je na tom vůbec to nejlepší. Čili, víte, tady dochází k takové věci, když si to vyhodnotíme, to, co jsem teďka sáhodlouze řekl, tak je to jednoduchý. Zkrátka řízení letového provozu říká, že letiště je uzavřeno a nepovoluje vstup do vzdušného prostoru daného státu. A já si teď tady dovolím takovou malou paralelu. Představte si, že letí letadlo, který někde chce přistát, arabský letadlo, který nemá nejlepší vztahy s Izraelem a chce přistát v Tel Avivu. A začne něco povídat o tom, že mají právo přistát, Izrael jim odepře vstup do jejich výsostného území a odepře jim přistání v Tel Avivu. A to arabské letadlo na to reaguje tím, že tvrdí něco o mezinárodním právu a začne přistávat. Prosím vás, to, že jsem si vybral arabské letadlo s Izraelem, je čistě jenom první nápad špatných vztahů, který jsou naprosto každému jasný a nikdo je nebude zpochybňovat. Lze v takovém případě přistát? Já si myslím, že to letadlo v první řadě by se k tomu letiště ani nedostalo. Samozřejmě. Tam by zřejmě ty stíhačky reagovali velmi rychle. No ale proč jsem tuto otázku, která v podstatě bylo jasný, jak bude zodpovězena, proč jsem ji vůbec nastolil? Tady nastává právě to neuvěřitelný. To jejich da poňal, kdy ruská strana na to reagovala vždycky na ty ukrajinské citování zákonů a práva a já nevím čeho všeho. No ale ty lodě otáčí kormidlo vlevo a vesele přes všechny tyto zákazy začnou projíždět směrem k pobřeží, čili dostávají se do vod Ruské federace. Přes vydanou mezinárodní správu Navarea, přestože jim je odepřeným k autoritou Kerčského kanálu, že tam nesmí výjíždět. Správná reakce, nebo jediná možná reakce by byla, že by poslechli. No a pak už je to otázka politiků, diplomatických not a různých protestů, což jako ta ukrajinská strana mohla podat. To jim v tom nikdo nemůže bránit a nikdo by jim to nemohl mít ani za zlý. Já nejsem politik, ale jsem námořní důstojník. A víte, neuposlechnutí pobřežní stanice je něco, co je pro mě, jako to je ten oheň, který jsem neviděl na té misce. Já jsem ho ani vidět nemohl, to si snad ještě nikdy nikdo nedovolil, co se v tomto případě stalo. A tady si ještě dodám jednu věc. To nehořelo běžný dřevo, to hořel vysokopečný koks, protože pokud jste postřehli, co jsem říkal o neškodném průjezdu, pak je tady otázka pro válečnou loď. A válečnou lodí je každá loď, která je ozbrojená, což byl i ten remorkér, jak se ukázalo. No a válečná loď, i když někdo se snaží o interpretaci, že i válečná loď má právo neškodného průjezdu, no tak si dokážu představit, co by udělali Američani, pokud by ruská fregata to vzala někde přes jejich teritoriální vody a začala jim něco říkat o neškodném průjezdu. Obávám se, že by to dobře nedopadlo, ale v rámci objektivity ono by to dobře nedopadlo ani na druhou stranu, pokud by Američani přijeli k Ruské federaci. To prostě nejde. A oni to přesto udělali. Ano. Oni se vykašlali doslova, že se takto vyjádřím, na to, že jsou válečná loď, která z principu věci nemůže žádat nebo nemůže se považovat její vjezd do teritoriálních vod za neškodnej, z povahy té lodi, že má zbraně. Čili říkám, nejsem voják, ale běžná námořní, dobrá námořní praxe, prosím vás, to je další pojem. Námořníci se velmi často odvolávají na dobrou námořní praxi. Je to v podstatě terminus technicus, je to duch, který se někde traduje od 16. 18. století, vychází v podstatě z britského námořního práva a i dnešnímu tankeru jsou schopni říct, že porušil dobrou námořní praxi, protože fregata jejího veličenstva v roku 1800X udělala to a to a bylo to rozhodnuto britským soudem tak a tak. Či dobrá námořní praxe určitě není neuposlechnout s válečnou lodí a vplout do teritoriálních vod. Ale nehledě na to, že jste říkal, že pokud se jedná o válečnou loď, musí ten průjezd hlásit 48 hodin předem a to nebylo taky. Ne, to nebylo. Takže jasně. Teďka to pronásledování tedy začalo tou ruskou pobřežní stráží evidentně v ruských teritoriálních vodách. No, oni tam ještě, pane redaktore, ty Rusové projevili další obrovskou, téměř neuvěřitelnou trpělivost s nima. Oni se ještě snažili té ukrajinské eskadře vysvětlit, že tudy cesta nevede. No a když tedy to nechtěli pochopit a dále pokračovali v cestě, no tak začaly první akty, tedy, když to řeknu takhle, neberte to zle, násilí proti těm ukrajinským lodím. No, oni si nemohli dovolit vjet, nebo nemohli si Rusové dovolit, aby se to Ukrajincům povedlo. Navíc nikdo nevěděl, kdo, co se na těch lodích nachází. No a protože představitel Ukrajiny Petr Porošenko tvrdil, že ten Putinův most, jak mu říká, je třeba zlikvidovat, ano. No tak si představte, že se 3 lodě řítí směrem k mostu a nikdo nad nima nemá žádnou kontrolu. Jakýkoliv pokusy o nenásilné řešení situace selhávají. Protože nemohli vědět, jestli tam nemá nálož a ten most neschodí. Nemohl nikdo vědět. Další věc, pokud jsem se já dočetl, a to se vás neptám jako odborníka, že všechny váleční lodě, které nejsou připraveny k boji, tak mají ty kanóny zadeklovaný takovýma. Jistě. Týma. A jakmile ta válečná loď, a teď je jedno, jestli je to takovýhle dělový šlun, nebo jestli je to bitevní loď, si ty kanóny připraví k palbě tím, že sundá ty dekle, tak je to pro tu druhou stranu jakoby výzva k tomu, že může dojít ke střelbě. Je to válečný akt de facto. Samozřejmě. Tam jde o to, že v momentě, kdy oni záměrně bouchli do toho remorkéru, já jsem se na to díval, tomu remorkéru v podstatě z toho nic nehrozilo, tak ty ukrajinský dělový čluny zahájily zběsilý ježdění samotamo, ale s tím, že odeklovali ty kanóny a ještě ty laufy zvedli nahoru k palbě. Samozřejmě, dobrá námořní praxe říká jednu věc. Záklopky na kanonech a vidět na ruce. Nikde nemůžou na palubě nikdo běhat s žádnou zbraní. Ani s revolverem, ani se samopalem, ani nemůže manipulovat s těma dělama, pokud by k tomu neměl nějaký důvod a nebylo to schváleno tou stranou toho pobřežního státu. Čili shrňme si to. Rusové jim dávají jasně najevo bouchnutím do toho remorkéru, že teda tudy cesta nevede. Ukrajinci se připravují k boji a jestli to měli nabitý nebo neměli, to nikdo neví, ale dávají laufy zkrátka a dobře výhružně proti těm ruským lodím. No, to je vyloženě, já jsem teďka dělal, jenom odbočím, dělám tady cyklus druhá světová válka a teď jsem se dostal k válce v Tichomoří, kde se to právě píše v těch materiálech, který tady hledám. Ty lodě, když se připravili k ty palbě, sundali ty záklopky, zvedli to do palebných pozic a to už ten nepřítel ví, že se chystají střílet. To je poslední takový akt před tím, aby tam naládovali ty náboje a vystřelilo se. Ty kamikaze jsou taky známí, když si pomůžeme z druhé světové války. A vylučte něco s odpuštěním fanatiků, kteří poruší všechny zákony dobré námořní praxe, neškodného průjezdu, bezpečnosti plavby, ohrožení plavby, poruší v podstatě téměř všechny zákony o vyhýbání a zamezení srážkám na moři kolek tím, že tam začnou jezdit. V blízkosti úžiny je to prostě akt, který už jako nedokážu si představit, že by vůbec někdo, snad kromě paní velvyslankyně USA v OSN, mohl nazvat ničím jiným než agrese. Ona samozřejmě nazvala agresi to, co jsem řekl, že se stalo, ale já si myslím, že soudný člověk musí připustit, že tedy tohle to byla agrese vyloženě těch 3 válečných lodí a nikdo nevěděl, jaký mají poslání, kdo si to vymyslel, protože já tvrdím jednu věc, lidi moře se domluví a kdyby kdyby představitelé Ukrajiny opravdu chtěli ty lodě přetransportovat v klidu přes Kerč do Azovského moře, no pak by to udělali, já teďka tady nechci číst ve svých zápiscích, jak zhruba asi 2 měsíce předtím, kdy sice tam nějaký napětí bylo, ale obešlo se to bez nějakých zásadních problémů. Oni ano, tam skočím vám, promiňte, do řeči. Předtím v letě tam projížděly asi 4 vojenské nebo válečné lodi ukrajinské bez jakýchkoliv problémů, protože dodržovali ten protokol, který uzavřeli v roce 2003 a znova ratifikovali, myslím, v roce 2013. K tomu všemu došlo a z toho je i vidět, že tady byla zkouška, co tedy kdo vydrží. Takže sice ten ukrajinský kapitán si mohl myslet a mohl z jeho pohledu říkat, že na té pobřežní stanici sedí z jeho pohledu okupační voják Ruské federace, to si všechno myslet mohl, ale stejně do té úžiny nesmí vjet, to nikdo nemůže udělat. No co se děje? V tuto chvíli, vraťme se k té situaci, dělové čluny jezdí sem a tam, mají otevřený kanony, namířený laufy na ruský lodě. Ukrajincům nestačí, že dochází k úderům varovným do jejich remorkéru. No nakonec jsou zkrátka a dobře spacifikováni a je jim nařízeno, aby zakotvili. Což oni toho poslechnou. Čili dochází... Ale předtím došlo ke střelbě, ne? Ne. To je ještě horší, než si to ti všichni myslí. Došlo k internaci těch lodí s tím, že jim bylo nařízeno, bylo jim vymezeno kotviště, bylo řečeno, kam se mají postavit. Ty lodi opravdu hází kotvu a stojí. Oni byli v podstatě chyceny. Ano. No a pak už tedy jsou pod velením kapitanátu přístavu, jak s nima naloží, že jo, co s nima udělá. Čili Ruské federaci bez střelby se podařilo těm lodím zabránit vjet do Kerče a oni hází kotvu. A tam v podstatě ukrajinská verze, do této chvíle ukrajinská i ruská verze jsou stejný. Prosím vás, malinko odbočím. Já tu analýzu tady mám před sebou, kterou jsem udělal. Pan redaktor slíbil, že ji dá volně ke stažení na stránky Svobodného rádia. Protože pokud někdo to chce rozebírat dále, jsou tam odkazy. Za prvé, na všeobecnou otázku Kerče, kterou napsal naprosto někdo nezávislý, dokonce teď mám dojem, že to byl někdo i z NATO, jo, na kterou já odkazuju. Čili odkazuju na všechny zdroje, odkazuju na zdroj ruský z Rusvesny a odkazuji i na zdroj ukrajinský. Čili každý si tam může to, co jsem napsal, v podstatě ověřit, prověřit, projít si to do detailu a říct, kde se co zmanipuloval nebo nezmanipuloval. Snažil jsem se nezmanipulovat vůbec nic. Takže tady nám ukrajinská verze končí a ukrajinská verze říká, a došlo ke střelbě na naše lodě. Jenže ke střelbě na ty jejich lodě došlo až mnohem později. Ten velitel ukrajinské eskadry nařizuje těm svým lodím zvednout kotvy, aha, pokusit se o únik. Čili aha, oni se nacházejí na vyhraženém kotvišti kapitanátem přístavu, kde mají počkat do dalších tedy řešení, kde se co řeší, to já nevím, to se asi nikdy nikdo nedozví. A ten velitel té ukrajinské eskadry se pokouší o útěk. No a tady dochází k pronásledování ty eskadry. Aha, tak takhle ono to bylo. Přesně tak. Aha. Čili pronásledování nám začíná ve vodách Ruské federace. No, snaží se jim postavit do cesty, snaží se udělat varovnej výstřel. Ono nic nepomáhá. Jenže v celku, říkám, nejsem voják a jak mě náš velitel poučil, drž se svého kopyta. Nebudu zacházet do věcí příliš vojenským, ale obvyklý bývá, teď se vyjadřuju jako laik, že po varovné střelbě, pokud někdo neposlechne, jde střelba ostrá. No a v momentě, kdy tedy nepomáhá vůbec nic a ruská strana zřejmě potřebuje vědět, co se tam stalo, nemůže nechat je utéct. To by bylo na státní převrat snad v Rusku. Tak vezme kanón a do toho Berďanska bouchne jednu střelu. Dobře mířenou, dochází ke zranění a pak teprve tedy tato eskadra skládá ruce do klína, žádá o pomoc. No a dál už v podstatě, co k tomu říct, námořníci se dostávají do péče, jsou zajati, lodě jsou prohledány, na remorkéru jsou nalezeny nějaký kulomety, jsou tam nalezeny dokonce samopaly. No a ty lodě, pokud je mě známo, tak stojí nadále v Kersku, na ty lidi je uvalena vazba. No a teď se ptejme, proč ta vazba je uvalená. Mějme s těma lidma slitování, že je na ně uvalená ta vazba. No ale někdo vypovídat musí. Že jo? Něco takového se musí vyšetřit a musí se zjistit, kdo si tuhle tu ďábelskou celou akci vymyslel, kdo je toho autorem. Pravděpodobně, teď budu trochu fantazírovat, ale nedovedu si představit, že by to byli velitelé sami o sobě, to trošku přesahuje rámec něco takového spáchat. A bohužel jsem se dostal k jednomu videu nějakého ukrajinského generála, který tvrdí, že toto bylo nařízeno takto udělat, aby se Ruské federaci ukázalo naše nezadatelné právo. Dobře, nezadatelné právo přistát na mezinárodním letišti bez souhlasu řízeního letového provozu? Ptám se. Zřejmě ano. A dokonce jsou tady i další, jako že teda udělají ještě jednu misi, která bude ještě tvrdší. No tak zřejmě je mně sice velmi líto, ale Ukrajina přijde o další část své flotily a pak tedy budu trošku jízlivý. Pan admirál, ukrajinský, který momentálně spravuje 3 lodě, se stane, použiju trošku výrazivo ze Švejka, takzvaným latrínen admirálem, protože už nebude mít komu velet. Navíc nedávno dal oficiální prohlášení Petr Porošenko, prezident Ukrajiny, že na ty jejich lodě bylo vypáleno z ruské strany 1200 střel ráže 20 mm. To je velkorážný kulomet. Myslím, že ano. Tak umíte si představit 1200 střel, jak by ty lodě vypadaly? Já jsem na těch videích viděl jednu díru. Tu myslím, že viděli všichni. Pokud to Rusové zaretušovali, pak jistě pan Porošenko má tu fotku, kde jich je 1200 a při počtu pravděpodobností, že byli zraněni, ne zabiti, 3 námořníci, no tak to si nedovedu představit, že by tam někdo v té lodi přežil živej. Po takovým kanonádě, že jo? No. Další věc. Pane kapitáne, co říkáte tomu, že Porošenko okamžitě po tomto incidentu, protože to bylo připravený, to bylo všechno plánovaný, vyhlásil naši skvělí mainstreamoví novináři, to překládali jako válečný stav, což je nesmysl. On vyhlásil výjimečný stav, nebo stanné právo. A to je něco úplně jiného než válečný stav. Ale zase, pane kapitáne, umíte si vysvětlit, já vím, že zabrušujeme do politiky, ale ono to má s tím souvislost, že vyhlásím stanné právo jenom v rusky hovořících oblastech, to znamená tam, kde převažují etničtí Rusové a jinde ne. No, já jsem přesvědčený o tom, že Ruská federace nejsou ve vážném stavu. Pokud někdo ví nějakou novinku, tak nechť mě o ní řekne. Ale tak se to běžně psalo, že vyhlásil válečný stav. Ano, tak se to běžně psalo. Víte, já přesně nechápu nebo neznám ukrajinský výrazivo. Já jsem byl v Polsku, kdy vyhlásili taky stan vojenny, což nemusím ani překládat. V roce 1980 pan generál Jaruzelský. Ano, ano. Stan vojenny. Ale v podstatě se jednalo o mimořádný stav, ale nejednalo se o to, že by někomu vyhlásil válku. Čili jak to kdo chápe, je druhá věc. Ale pan Porošenko, pokud by tedy to měl být válečný stav, no tak se ptám, to byl To byl první útok vedený na Ruskou federaci tady s tou eskadrou a pak mělo následovat něco dalšího. A nebo vyhlášení války. No a pak se hrozně divil a protestoval, že Ruská federace začala stahovat vojska do toho ohniska, že ano. Že na Krym instalovali protiletecké baterie raket. Ale tohle už je trošku, co mě nepřísluší, Marinko. Vrátíme se k tomu, co vám přísluší. Jaký je ten... Mně není docela jasný, říká se do Azovského moře. Pokud já si pamatuju ze školy, tak je to vnitrozemské jezero. Navíc je tedy sice veliký, ale strašně mělký. To znamená, že tam by se žádné velké válečné lodi asi nemohli dostat. Já myslím, že nějak 4 metry jenom, nebo tak nějak. 14 je, myslím, že maximální hloubka. No. Víte, ono se říká Lipnu taky České moře, nebo Zemlínský šíravě se tam říkalo. Ano. Ono si můžeme nazvat moře, co chceme, ono taky máme moře květin. Jo, a moře práce? Moře práce. V podstatě, já jsem to říkal, Azovské moře, nebo jezero, berte všichni jako normální vnitrozemskou přehradu, nebo rybník, který má pouze tu vlastnost, že je moři o něco blíž, než je naše Lipenská přehrada. Jinak v tom nehledejme nic jiného. A víte, samotná existence Petra Porošenka je pro mě zcela nepochopitelná, už jenom z mýho tedy kopyta, kterýho se držím, námořního, ale já si nedovedu představit jeho vůbec myšlenkový pochod. Já se k tomu musím vyjádřit, protože studoval jsem v Polsku 4,5 roku a pokud jste takhle dlouho v nějakém prostředí, pak jsem s Polákama mnoho let jezdil na lodích, kde jsem byl i sám jedinej Čech, tak tomu národu něco si vytvoříte, nějaký vztah. A mí kolegové mě vždycky říkali, jeď do Bieszczad. Bieszczady velice jednoduše vysvětlím. Když si představíte hranici mezi Ukrajinou a Polskem a půjdete na jih, narazíte na Slovensko. Říká se tomu trojmezní bod. Ta hranice je v podstatě téměř linie, tam se moc neklikatí. Až teprve téměř úplně na jihu slovenských hranic vypadá to trošku jako slepý střevo do Ukrajiny, výběžek, kterýmu se říká Bieszczady. Je to tak něco krajina mezi naší Šumavou a nahoře Krkonošema. Je to trošku vyšší než Šumava, prostě má to tyhle ty rysy. V podstatě je to bývalá Halič. Je to kraj, který je strašně postižený. A já se tady musím něco k tomhletom říct, kdy u obce Tarnava Nižna, což je nejvýchodněji položená vesnice, je to v podstatě ještě víc než východní Slovensko, takový opravdu dlouhý výběžek, se nachází hájenka. A ta hájenka za druhé světové války se tam ukryla polská domobrana, ukryly se tam rodiny, ukryly se tam děti a byla napadena upovcema. Čili to byla armáda Bandery, jak jsem se dozvěděl. Zase tady bych se nedržel svýho kopyta, pokud nejsem úplně přesný, ale prostě spadalo to podle lidí, kteří tomu rozumí, pod banderovce. A ty vzali těch 74 lidí, kteří se tam schovali, vzali na to vidle, vzali na to lopaty, na tyto lidi a ty tam umlátili. Poláci tam držívají čestní stráže, dal jsem to i na svůj profil VK. Ve chvíli, kdy, já nechci říct ani pan Porošenko, ale kdy tento tvor udělal z banderovců jejich odboj, jejich hrdiny. Mně se to dotýká jako člověka, který v Polsku takto dlouho byl a s Polákama něco strávil. Je to strašný, dokonce dítě, který uniklo a šlo se podívat po svých blízkých, bylo odchyceno a bylo dodatečně ještě umláceno. Jak mě to vysvětloval náš velitel, v podstatě proč by používali munici, ta je drahá, lopaty a vidle posloužily stejně dobře. Takže bavíme se o tvorovi, který... Já bych to řekl spíš netvorovi. Řekněme mu klidně netvorovi, který byl schopen tyto jednotky zkrátka a dobře vyznamenat nebo je uznat za odboj, tak tento netvor je stejným autorem v podstatě Kerčského průjezdu nebo pokusu nebo agrese, řekněme tomu, ukrajinské agrese. Prosím vás, já bych tady chtěl něco ještě říct k tomuto. Já lidi, kteří mluví rusky, nebo jejich rodným jazykem je ruština, já přesně nevím, jak to mají Ukrajinci. Ať mě Ukrajinci neberou za jejich nepřítelé. Znám Ukrajince, máme s nima velmi dobrý vztahy, chodí do posilovny, já poznám už podle řeči, kdo je Ukrajinec a kdo je Rus. Vychází tam ty lidi spolu naprosto normálně, naprosto bezvadně. Znám obchod, kam chodí, je ukrajinský, kam chodí Rusové nakupovat, je tam vládne tam normální atmosféra. Nemějme Ukrajince za netvory, jsou to lidi stejní jako my, troufnu si říct, lidi, kteří mají podobnou mentalitu jako Rusové. Já tady chci vyzvednout tohoto netvora, který prohlásil, že vezme Doněckou republiku plamenometem, protože tam bydlí etničtí Rusové. Ano. No a nechci zacházet příliš daleko, ale z mýho hlediska se pak nedivím, proč dneska máme Doněckou republiku. Protože když si to dám do souvislosti s tou hájenkou, kterou jsem navštívil dvakrát v životě, no tak ty lidi asi dobře věděli, že by je čekali ty lopaty a vidle od Porošenka. A nejenom ty lopaty a vidle, ale já tady mám na mailech seznam způsobů vražd banderovců, je to na 2 stránky. A pane kapitáne, můžu vám říct, že já jsem přečet 1/3 a pak už jsem nečet dál, protože jsem neměl sílu to číst, protože to nedělali ani Němci, ale ani Japonci. To, co dělali banderovci. A nejhorší na tom je, že ti banderovci zabíjeli i lidi u nás na Slovensku, protože se tady chtěli odsud přes nás dostat. A to, co udělala ta Ukrajina, já jsem četl na Facebooku Messenger od jednoho Ukrajince, s kterým jsem ve styku, a on tam psal, že se za to stydí. Ukrajinci se za tohleto stydí sami. Já si myslím, že každý normální člověk se za něco takového musí stydět. A proč jsem tohleto v podstatě řekl, abych dokreslil tu hrůzu, kterou já jsem nedokázal pochopit, že vůbec by se na moři něco takového mohlo stát. To nevymyslel člověk, to vymyslel netvor. Ale tady vyznamenání těch upovců a banderovců v podstatě došlo až tady po tomhletom proplutí v podstatě nedávno, je to snad týden, 14 dní, čas mě trochu utíká. Takže se ptám, kdo co vymyslí dalšího a kdo bude chtít udělat další provokaci, co se týče Azovského jezera, řekněme. Ono Porošenko nejde daleko k dalším věcem, že by velmi rád prohlásil Azovské jezero za teritoriální vody, čili odstoupil od té smlouvy. No a pak sice nevím, jak by se do tohoto bahňáku dostávaly lodě s ponorem kolem 10, 12, 15 metrů. Na to musí být nízkoponorová plavidla, oni taky ty dělový čluny, to všechno mělo ponor někde kolem 2 metrů. Takže potom v podstatě by mohlo jí žádat o průjezd Kerčským průlivem lodě NATO. Tak a to je další otázka, protože Porošenko pozval lodě NATO a už tam míří do Černého moře, už proplulo to minulý týden Gibraltarem americký torpédoborec a jak se vyjádřil ministr obrany Velké Británie, takže tam pošlou taky nějaký torpédoborec, protože pokud tady si pamatuju, tak ty torpédoborce mají ponor okolo 10 metrů, takže ty by se tam mohli vejít. Do Černého moře určitě. A do Azovského asi se nedostanou. Tak tam by mohli uvíznout. Tam je nepustí Rusové. Za prvé nikdo zatím nespochybnil, to byly jenom nějaký výhrušky, úvahy, ale nikdo zatím neodstoupil od té smlouvy, čili ať už Krym patří komukoliv, prostě Azovský jezero je neustále vnitrozemskýma vodama, který si rozdělujou bez bližšího určení mezi sebou Ruská federace a Ukrajina. Do Černého moře lodě NATO můžou vplout, Turci je tam rádi jistě pustí, můžou si tam Britové zaspomínat na svoji slavnou bitvu. U Gallipoli. U Gallipoli. Za první války. Malinko si rýpnu do Winstona Churchilla, do kterého si jinak rýpat příliš nechci. Ale mají tam právo zůstat 21 dní. Tam jsou omezení. Čili oni budou muset odsud odjet pryč. A já už se přiznám, že to nesleduju teď v nějakých detailech, ale velí tomu nějaká nizozemská lodička. Takže v podstatě nevím, co tam sice pohledávají, projet se tam můžou, nikdo jim v tom nebude bránit, přirozeně musí čekat nějaký reakce všech těch pobřežních zemí, čili který jsou na pobřeží Černého moře. Bulhaři a Rumuni s tím asi nebudou mít velký problém, no ale budou muset trošku počítat s tím, že tam bude Ruská federace se na to dívat. Jo? Čili tam budou v podstatě dělat nějaký... Já si neumím představit, co by se dělo, kdyby přijeli do Kuby ruský váleční lodě a v tom krátkém úsechu pod americké pevniny, Kuba je tam kousek, se tam producírovali. Já si to neumím představit, co by asi ty Američani dělali, ale že oni tady jezdí a bylo řečeno, že budou jezdit na před čárou teritoriálních vod. To znamená, to si můžeme vysvětlit, že pojedou 5 metrů před tou čárou, nebo taky 10 centimetrů, že jo? No, víte, určit polohu na zemi, já jsem od jednoho neboštíka kapitána dostal jednou velice tvrdý výprask slovní, kdy jsme při nějaké obrovské bouři jsem scházel z můstku dolů a měl jsem toho plný zuby a nějaký stevar se mě ptal, kde jsme. A já jsem mu na to odpověděl asi takhle, tímhletím tónem, já nevím. Načež než jsem stačil slez dolů, tak v kuchyni se nosily zprávy, že ti nahoře, co jsou na tom můstku, ty blbci, už zase neví, kde jsou. Načež pan kapitán mě za to těžce vynadal a poučil mě a říká, pamatujte si, pane třetí, vy vždycky znáte svoji polohu. Minimálně mu řeknete, že jste v severním Atlantiku. Čili dnešní, my jsme tenkrát opravdu moc přesně nevěděli, kde jsme, protože prostředky byly sextant a když nesvítí slunce a nejsou hvězdy, no tak ta poloha se vám každou hodinu nebo minutu zhoršuje. Takže tyto lidé ví sice přesně, kde jsou, máme nějaký GPS, máme GLONASS, máme EGNOS, ale vždycky se můžeme o těch pár metrů hádat. Čili ono, pokud jsem někde tak zase zaslechl z tisku, nad Baltem, kde dochází k přeletům různých letadel, tuším mají 14 kilometrů nebo 14 mil, kde se bere jako takový pásmo omylu, pásmo nikoho, aby nedocházelo takový nárazníkový pásmo. To znamená, já pokud bych na té lodi, zase nechci se příliš plést do vojenství, ale já pokud bych jel měl tu čáru těch 12 mil, tak si ji tam udělám. K tomu si přidám 2 míle a tomu strážnímu důstojníkovi řeknu, prosím tě, toto je ne kurz, po který máš jet, ale hraniční čára, za kterou se nedostaneš. Abych měl absolutní jistotu, nebo téměř, aby to hraničilo s jistotou, že ta moje loď nemůže být nařčena z toho, že se někde dostane do teritoriálních vod, nebo výsostných vod Ruska. On ten břeh je poměrně čitý, jsou tam různý misy, zátoky, tak to všechno budete kopírovat přesně. Takže raději někde si proložit tu linii a ještě k tomu dodat 2 míle. Tak to jsme vždycky brali kurz lodi, když jsme jeli kolem břehu. Bývalo zvykem 6 námořních mil, že se kreslily kurzy od břehu. No a když přišel kapitán a zjistil, že jsme se dostali blíž ke břehu, tak vždycky chtěl vysvětlení. Námořní mily je 1800 metrů? 1852 metrů. 850, já jsem to tam bral, že se počítá průměr. Ale mám tady další otázku na závěr našeho povídání první hodiny. Minulý rok Ukrajina už nedostala z Evropské unie příliš moc dotací, protože Petr Porošenko nesplnil svou úlohu. A ejhle, on vyprovokoval Kerčský incident a Evropská komise už mu přislíbila přes 300 miliard další půjčky na rok 2019. Takže tady je jasně vidět, proč to dělá. On potřeboval neustále provokovat toho ruského medvěda. A to dostává za úkol, za to dostává Ukrajina ty peníze, takže on si zase něco bude muset vymyslet. A zeptám se vás, myslíte si, že v tom Kerčském průlivu dojde k něčemu, když to sliboval, dojde k něčemu dalšímu? Tam už by to potom bylo asi ostřejší, kdyby se znova něco takového stalo, nemyslíte? No to asi ano. Jako, víte, opět, i když máme před sebou tohodle toho šílence, tohodle netvora, který v podstatě vymyslel, nebo jeho lidi, a takovéhle věci si nedovedu představit, že by si udělal někde nějaký, já nevím, podplukovník, nebo plukovník, nebo nechci se dotknout žádný šarže, nebo poručík, nebo nějaký byť i generál, který má nějaký loďstvo. Tohle to je poněkud akce na z většího dosahu, že jo? To si nikdo na svojí triko nedokáže. Ale položme si tu otázku takhle, když byl schopen tohoto, není schopen ještě něčeho horšího? Přesně tak. Úplně poslední otázka. Máte ponětí, kolik válečných lodí má Ukrajina? No, ponětí zhruba mám. Říkalo se, teď si, že to, co mají zajatý v Kerči, tak je snad třetina nebo polovina celkového jejich stavu. Takže moc jich nemají. Takže mají pár dělových člunů, pak mají nějakou starou přestavenou loď. V podstatě nemají žádné námořní síly, které by mohli použít. Ono zase odborníci říkají, že ten dělový člun, že je rychlej, manévrovatelný, špatně se do toho trefuje. Já neznám vojenský systémy, myslím si, že by ho asi odpravili dost rychle. Já taky, myslím. Ale pokud by s ním měli slitování, tak asi by mohl napáchat poměrně dost škody. Takže, vážení přátelé, máme 20. hodinu. My si s panem kapitánem Štádlerem půjdeme dát něco k pití, protože koukám, že už má ten čaj vypitý, takže dostane novej. A vy si zatím poslechněte pár písniček. Ve 4:09 budete moct volat na známé telefonní číslo Studia Beta 731 720 756, ale my ještě máme pro vás jedno překvapení, které se potom dozvíte. Takže teď se na 4 hodinky odmlčíme. Tak máme po přestávce a teď, pane kapitáne, to slíbené překvapení pro posluchače. Vy jste se nechtěl vyjadřovat k tomu z vojenského hlediska, jak ten kerčský incident, co by mohl znamenat a tak dál. A říkal jste, že to je spíš na otázku na vojáky. Já se k tomu ani, ještě bych poprosil toho kapitána. Pane Štádlere. Pokud mě poslouchají mý kolegové, který opravdu veleli velkým lodím, tak by si mohli říct, že jsem třeba spichnul nebo změnil názor, nezměnil. Ale já se k tomu opravdu, víte, rozumím asi navigaci lodí, ale já, když něco nevím, tak říkám prostě nevím. Jasný. Čili já se k tomu ani nemůžu vyjadřovat, prostě z mýho naturelu. Jasný. Takže, vážení přátelé, já zavolám teď vašeho známého a našeho dobrého kamaráda a Ivana Kratochvíla, podplukovníka Ivana Kratochvíla, velitele československých vojáků v záloze za mír. Tak už to tady vytáčím. To sami slyšíte. Kratochvíl. Ivane, já tě vítám tady. Buď zdrav, Ivane. Dobrý večer, Vladimíre a Vladimíre. A? No, my jsme tady oba Vladimírové. A teď jsem v napětí, co dostanu od svého velitele naloženo. Tak povídej nejdřív, jak se ti líbilo naše povídání s panem Vladimírem Štádlerem? Ne kapitánem tedy. No, Vladimír je velmi skromný, on je kapitán. Já vím. Tělem i duší. A jako řeknu ti otevřeně, neznám necky, na který bych nevlez, když on tam bude velet. No. Ivane, já ti děkuji, jinak jsem vojín v záloze dneska už ve výslužbě, protože mě bylo 60 a jsem obsluhou děla 5. baterie v Plzni. Vladimíre, u nás se říká jednou oficír, vždycky oficír a ty prostě jednou kapitán, vždycky kapitán, s tím umřeš. Jako je to tak. Ivane, nás by zajímalo, protože se pan Vladimír nechtěl vyjadřovat k vojenské situaci, jak ty hodnotíš, protože se tady bavíme o tom incidentu v Kerčském průlivu, jak ty to hodnotíš, tento incident? Já jsem si tak vzpomněl na Tonkingský záliv kdysi, kde Aho. Za podobného incidentu, který si vyrobili Američani sami, vypukla strašlivá americko-větnamská válka. Tak ano. Jak ty hodnotíš tento kerčský incident a jak vidíš postup Rusů? Nebudu vám moc ubírat času, když tak to probereme, až se potkáme my v rádiu, jestli to můžu... Příští týden v úterý. Tak to probereme v úterý, jestli to můžu také trošku z toho utít. Ale v rychlosti, krátkosti, ať by Rusové zaútočili takovým způsobem, že by ty lodě smetly, anebo by si toho vůbec nevšimli, vždycky by to pro ně dopadlo špatně. Byl to ďábelsky připravený plán. Takže by nereagovali a oni by nějakým způsobem poškodili most, nebo i kdyby ho nepoškodili, už jenom mediálně by je poškodili tak, že by pátá kolona v Rusku vyvolala pokus o převrat a bylo by to velmi těžké. A z druhé strany, pokud by opravdu ty lodi potopili, a oni si o to říkali z vojenského hlediska, už dávno měli prostě bublat ke dnu, tak pokud by to udělali, zase by z nich udělali agresory. Bylo to vymyšlené v podstatě tak, jako hitlerovci vymysleli přepad polské svojí toho vysílače v Glivici tenkrát. Ano. A to byl začátek druhé světové války. V podstatě to bylo mířeno tímto způsobem. No právě to bylo přesně stejné. Manévrování, ta pobřežní stráž měla strašně málo a zvládli to kluci naprosto profesionálně. Klobouk dolů před nimi. Takže ode mě je to všechno, Ivane, děkuju a my to potom probereme z toho vojenského hlediska v úterý. Ivane, prosím tě, dovolím si tě malinko technickou poznámku. Kdyby to Rusové udělali, víš, jak se ty vraky pak blbě loví z toho dna? Mimochodem, jak je to tam hluboký? Nevím přesně, kolik tam bude hloubka, ale vzhledem k tomu bude to maximálně několik málo desítek metrů. Takže, Ivane, děkujeme za vstup a budu se těšit na úterý. Ahoj. Já se vás doposlechnu. Jasný, ahoj. Díky, ahoj. Tak, vážení přátelé, to byl Ivan Kratochvíl, se kterým si budeme povídat v úterý. A já teď zapínám studiový telefon, abyste mohli volat i vy dotazy eventuálně nebo připomínky. A podívám se zatím na SMSky. Takže máme tady první SMSku. Dobrý večer oběma. Otázka. Pane Štádler, znáte se osobně s Rudou Kraučnajderem? Mohl byste si vzpomenout nějakou příhodu s tímto úžasným člověkem? Děkuji, Eliška. Víte, děkuji. Já teď vzpomínám a lovím ve své paměti, která už neúplně sedí, ale někdo podobného nebo tohoto jména, protože to je jméno, který se tak často nevyskytuje, si pamatuju, že jsem s ním snad na nějaké lodi jezdil. Jestli to byl elektrikář, takhle teď vařím trochu z vody. Je to možný, připouštím. Takže paní Liško, když tak to trošičku specifikujte. Protože za ty leta si všichni ty podřízené nemůžete pamatovat, že? Nemůžu si je pamatovat, ale pokud ho znám a on si na mě pamatuje, tak ho zdravím a jsem velice rád, že se ke mně mý bývalí kolegové jednou provždy hlásí. Další otázka. Dobrý večer, vážení pánové. Nejprve velké poděkování panu kapitánovi za precizní výklad situace kolem námořního incidentu u Krymu i další postřehy, které lze jen podepsat. Dotaz mám poněkud soukromý. Zda nezná Martina Trojana z Pardubic, námořníka, vysokoškoláka, ročník 64, který byl mým sousedem, spolužákem a kamarádem a zda na něj případně má kontakt, který by s jeho souhlasem šlo předat. Ještě jednou díky, Jirka z Pardubic. On je to podobný dotaz, děkuji. Trojan, já si opět jméno Trojan někde pamatuju, ale opět to není trefa přímo do černého. Je snad se mě pojí, teď pokud to byl náhodou někdo z vyšších funkcí, jestli to nebyl námořník starší, opět by to chtělo blížší specifikaci, ale opět to samý. Pokud se ke mně hlásí, hlásím se i já k němu a zdravím ho. Samozřejmě, protože oni, ty námořníci, ty si nadřízený znali, ale vy jste těch podřízených měli spoustu, že? My jsme jich měli víc, ale prosím vás, tím se nechci dotknout nikoho, protože já se přiznám k tomu, že s partou, s kterou jsme chodili na čundry, tak mě dobrý kamarád z gymnázia, s kterým jsme byli mnohokrát na Slovensku, tak mě úplně vypadl. Čili ano, já si pamatuju loďmistry, já si pamatuju starší námořníky, mladší námořníky, kteří se mnou sloužili na službách. Oni si ještě pamatují mě jako kadeta, když jsem přišel. To bylo vždycky krásná věc, když člověk přišel jako ještě ve škole nebo přišel už po škole, tak s nima rýpal tu palubu a oni na něj kolikrát nebyli úplně hezký. No a potom, když přišel jako jejich nadřízený, jako důstojník, tak trošku čekali, co bude následovat, jaký bude následovat trest. Nikdy jsem se k tomu nesnížil a s mnohýma těma v uvozovkách trapičema jsem vycházel pak velmi dobře, dokonce některý z nich byli i mí strážní námořníci. Tyto věci byly jednou provždy zapomenuty, že jo. A nakonec můžu říct jednu věc, já jsem jim byl velmi vděčný za to, že jsem od nich trochu tu nakládačku dostal, protože až teprve, když jsem si prošel plavbou Labsko-Oderskou, kde jako třetí palubní důstojník jsem dostal do ruky škrabku a lana a já jsem se to učil vázat, tak pak ty námořníci se mnou měli ještě trošku horší život a to z toho důvodu, že když mě pak říkali, že něco nejde, no tak já jsem to uměl s těma nástrojema, neříkám stejně dobře jako oni, ale mnohokrát jsem byl schopen jim něco i trochu předvést. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Zdravím, pánové, tady Petr z Plzně. Děkuju za velice příjemnou, hezkou, zajímavou přednášku. Já jen k tomu výroku 12 200 ran, to je dneska záležitost rychlopalného kanonu zhruba 15 vteřin, než to vysype ven. Takže je to jako klidně možný. Jo, ale pane Petře, neříkám, myslíte si, že oni by střelili jednou do té lodi, že tam byla jedna díra a pak 5199 stran stříleli někde vedle? Ne, já si myslím, že jako toto je tak hrozivá záležitost, když to střílí s kopovkama, že to je vidět. Takže to střílí jako varovnou salvu a lehce líznou. Ale skutečně je to vysypaný během 15 sekund. To má kadenci přes 4,5 tisíce ran za minutu i v tuhle ráži. Vidíte, tak to já jsem nevěděl. Je to obvyklý zbrojní systém, který se používá v letech lodích. Není to vůbec nic výjimečného, mají úplně všichni. Já, že jsem právě pozorně s panem Štádlerem, abych neříkal kapitánem, koukají na to video a tam je jedna díra do té lodi, že? Jo, je to možný, ale jako říkám, pokud tyhle ty zbraně normálně jsou a tyhle ty lodě mají většinu normálně lafetovaný. Není to nic výjimečného. No. Dobře. Já si k tomu malinko dovolím, no, nemůžu samozřejmě polemizovat s někým, kdo zná tyhle ty zbraňové systémy. Tam se mluví o tom, že bylo, a to přiznává i ruská strana, že bylo vypáleno varovné salvy, nebo že prostě varovná střelba, takhle tak, to bylo specifikováno. A je možný, nebo teď se i já zeptám trošku, je možný, že tu varovnou střelbu by udělali z nějaké takovéto zbraně? Já si myslím za sebe, že to třeba možný je. A to jste nějak i tak naznačil. Já bych to použil, protože je to neuvěřitelně hrozivá záležitost, jo. Udělá to dojem. Neříkám, že to tam pustil celý, ale mohl to jako lehce líznout. Jo, že? Ne, to má zvuk asi jako vytočená motorová pila, to ani neslyšíte ty jednotlivý. Takže ta varovná střelba, protože ta nikdy nebyla specifikována, mohla být klidně toto. Takhle, no, protože ale je to běžnou součástí, jo, není to vůbec nic výjimečného, je to normálně běžně používaná zbraň. Ano, děkujeme za informaci. Ve všech možných verzích jako Gatling gun. Jo, máte pravdu. Já jsem něco čet, Gatling gun, ano. Já jsem o tom něco čet, ano, máte pravdu. To je v podstatě zbraň principem z občanské války severu proti jihu ve Spojených státech doplňávalo elektrický pohon výsledčního. Ano. Takže nejedná se skutečně o nic značného. Příjemný večer a ještě jednou děkuji za vysvětlení. Mějte se moc hezky a my taky děkujeme. Taky, nashledanou. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer vám, pane Vladimíre a pane kapitáne. Jak jste se bavili ohledně těch banderovců, tak vám, pane Vladimíre, dávám za pravdu, že to byly velké zvěrstva ze strany Ukrajinců, kteří bestiálním způsobem vyvražďovali Poláky. Dobře to popisuje film Volíň. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma přejel Rozbudský. Tak já jsem film Volíň neviděl, abych se přiznal, a ani bych se na něj nepodíval, protože já už dneska ve svým vyšším věku tyhle ty filmy nemám rád. Já si o tom radši přečtu, než abych to viděl. Pátrám ve své paměti, jestli jsem ho viděl, ale já se ještě s panem Kapalem domluvím, nebo jsme domluveni na tom, že se zveřejní Kerč, ale pokud se chcete podívat na mým VK profilu, jsem reagoval právě na vyznamenání, který Porošenko udělil banderovcům, a tam je i ten nápis a jsou tam moje fotky toho místa, o kterým jsem mluvil, přímo na mým VK profilu. Na tom ta hájenka tedy. Je tam vyfocená, ona tam žádná hájenka už není, prostě je tam obrovský kříž, jo. A tu ceduli, která tam o tom mluví, najdete. Není to tak dlouho, co jsem to tam dával, tak se můžete podívat na můj VK profil, najdete to tam. Tak tady máme další SMS-ku doplňující od Jirky z Pardubic. Trojan studoval střední v Děčíně a po zavření možností školy v Polsku studoval námořní školu v Sovětském svazu tehdy. To všechno je to možný a já si opravdu vezměte to tak, že u námořní plavby jako takové jsem končil někde v roce 96-97. Jo, a já jsem ho taky ale klidně mohl potkat třeba v 80. letech. Něco mě to jméno říká, hrozně se omlouvám, pokud jsme někde něco vypili a někde jsme udělali nějaký ejchuchu v přístavu a já si na to nepamatuju. Všechno je možný. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych poprosil, abyste si stišil rádio, ono to tam je slyšet a nerozumíme si. No, já už to udělala, děkuji. Já na to zapomněla. Chtěla s vám jenom sdělit, že улитой глубки Азовского, как Житнего моря, это максимальная глубина фарватера 14 метров. 14 метров. Максимальная глубина фарватера. А просто как дети с ним там ездили на Доволину, на празднины, а доспелый человек, да, как так kolem kilometru, 800 metrů, pokud dostane ta voda do ramena. Jasně, ramena, to znamená, že to je velice pozvolný do té hloubky, ano. To je prostě rybníček s slanou vodou. Ano, děkujeme moc za upřesnění a i za to, že jste zavolala, protože je vždycky pěkné, když zavolají lidi, kteří tam byli v tom místě, o čem se bavíme. Určitě, já moc děkuji. No a děkuji vám moc krát za ten pořad. On je přesný a ráda si vás poslouchám. Děkujeme. Děkujeme. Děkuji vám moc krát za to, že vy jste. Děkujeme taky, že posloucháte. Velmi si toho vážím a děkuji vám za komentář. Díky, nashledanou. Nashledanou. Tak to byl telefonát z Ukrajiny. Z Ukrajiny. Podle předvolby. Já taky znovu ještě jednou opakuji, já se prohlašuji za přítele všech Slovanů. Já taky. My jsme tady měli, a zase ho pozvu, je to asi 5násobný nebo 6násobný bloger roku, pan Radislav Jetvička, píše nádherným žargonem ty své příspěvky ostravským. Tady hovoří normálně a ten cestuje po světě a píše o tom knížky a povídáme si tady s tom rádiu. Tak on byl v loni v létě na Ukrajině, mimo jiné nejenom na Ukrajině, třeba na Kubě, ale ne na letoviscích, ale v tom vnitrozemí. A on právě říká, že Ukrajinci jsou strašně srdeční a hodní lidé a že jsou srdečnější, řekl bych, než Rusové ještě. A Rusové jsou hodně srdeční. Takže je mi líto těch Ukrajinců, kteří mají takovou vládu. Sdílím tento názor s vámi. On by nás měl poslouchat i můj otec, který ještě za dob, když jsme bydleli v Havířově, on tam bydlí dodnes, tak dělal zabezpečení pro doly a s Donbasem přímo měli nějakou družbu, jak se říkalo, nebo spíš zkrátka něco vyvíjeli v ostravských dolech, něco dělali na Donbas. Otec tam lítal, něco tam trošku o té situaci ví, říká, že to je země, kde může být horko kdykoliv, ale vždycky nebo nikdy si nestěžoval na tom, že by tam byli špatně přijatí. Takovej ten styl, jaký byl zvyklý, nebo jaký byl obvyklý na území bývalého Sovětského svazu. Bez vodky se nic neobešlo, že jo, to je jejich veselí. Takže jako určitě, že by něco měl proti Ukrajincům. Víte, já tady často skloňuji jméno Sergeje Komleva. Kdyby náhodou, já bych toho člověka hrozně rád ještě někdy potkal, protože to byl opravdu úžasný člověk. On byl z Oděsy. A já vůbec nevím, jestli Sergej byl Ukrajinec, nebo jestli to byl Rus. Oni to tam byli promíšený, že jo? On nám nikdy tohleto nějak nezdůrazňoval, prostě gavaril po rusky, měl takový ten krásný přízvuk, který jsem rád poslouchal a nemůžu na něj zkrátka zapomenout a díky mu za to, co mě naučil. Tak ptá se paní Jarmila. Dobrý večer, pánové. Pane kapitáne, na jaké největší a nejmenší námořní lodi jste sloužil? Tak největší, s úplnou jistotou vám to neřeknu, protože oni měli dost velký, byli sobě blízko, ale byla to z nejvyšší pravděpodobností jedna z lodí Vítkovice. Vysvětlím. Byly starý Vítkovice, který šly do šrotu, a nový Vítkovice, která z nich byla o trošku větší, to by nám řekl někdo, kdo se zabýval plavbou. Zkrátka a dobře, byly to lodě, které měly celkovou délku 200 metrů a uvezly zhruba 42 000 tun. Čili to byla největší loď, na které jsem sloužil. Těch 200 metrů téměř před sebou, na to si člověk musel zvyknout. Nejmenší námořní loď u československé námořní plavby byl zaručeně Blaník. Měli jsme i menší. Byla ještě knížka slavná Mořští vlci na Blaníku, takže jsem hrdý, že jsem na této slavné lodi byl ještě pod velením mýho zase dalšího, musím jmenovat, kapitána JUDr. Ivana Plachého, dej mu pánbu věčnou slávu na Olymp. Tak ten mě tam tenkrát zacvičoval, byl jsem tam jako poprvé ve funkci palubního důstojníka a ta loď tam měla tuším 126 metrů, a uvezla 5600 tun nákladu. Ale pak jsem sloužil ještě na daleko menších lodích u norů. Tam nevím, která byla úplně nejmenší, jestli Bongo, to mělo asi 1700 tun to naložilo, mělo to asi 80 metrů, čili když to zhrnu na nejmenší lodi, asi 80 metrové, která uvezla necelý 2000 tun až po Vítkovice, který uvezli těch 42 500 tuny, pokud se pamatuje. Která byla největší naše námořní loď? Zase. Úplně, jestli si to pamatujete. Musel byste se zase ptát někoho, kdo se zabývá vyloženě tímto, ale byla to jedna z těch ukradených lodí, jak jsem o nich mluvil. Ano. Čili buď to byly Tatry, nebo to byla Šumava, anebo Beskydy. To byly takzvaný Panamaxy. Ty měly kolem 240 metrů a Panamax, to znamená loď, která se vejde maximálně do Panamy. No a když si to vezmete, tak kde může být problém? Samozřejmě délka lodi hned každýho napadne. Ale může to být i šířka, může to být ponor a mohla by to být i výška té lodi, což se snad ani neděje, protože uděláte loď o centimetr větší a budete s ní jezdit kolem Hornova mysu. Jasně, to přes půl světa. Přesně tak, čili Československo ještě tenkrát, Československá socialistická republika měla tyhle ty lodě, ty takzvaný Panamaxy, ty 3, no a zase v měřítku mezinárodním máte lodě, který měří téměř půl kilometru, už ani dneska nevím, kolik jsou ty největší. Jo, má to pomalu 30 metrů ponoru. No, tak. To jsou, no a potom jsou těch super obří tankery. O těch právě mluvím. No, tam já jsem, myslím, že to má půl kilometru dílky. No. Oni už je dneska dělají takhle dlouhý. Že to ale při bouřce nepraskne v prostředku. No, oni musí být stavěný tak, aby se prohýbali. Kdybyste je postavili příliš natvrdo, tak jednoduše si představte obyčejnej kus klacku nebo hůlku, kterou jednou podepřete uprostřed a zatížíte ji na koncích a podruhý ji podepřete na špičce a na zádi a zatížíte ji směrem dolů, čili máte v podstatě dva modely, loď na vrcholku vlny a loď, která je mezi vlnama. To mezi vlnama je horší ten případ. Čili i ty Vítkovice, speciálně starý Vítkovice, se vlnily. V bouře to působilo dost strašidelně, když jste viděl, jak se klepe celá ta špička, což bylo u těch lodí běžný, u těch kolem 200 metrů, ale ona se celá tak ta paluba jako vlnila, čili vy je nesmíte postavit příliš natvrdo, taky při nakládce nesmíte začít nakládat jenom doprostřed, protože byste je zlomil. Tam to počítá počítač, kolik kde je, a prostě cítit s tou lodí už je tak složitý, že oni, když půjdou kolem Hornova mysu nebo mysu Dobré naděje, tak kolikrát přijedou bez špičky. Prostě ta posádka té lodi necítí, že je něco špatně. A ona loď vám 40 tun na čtvereční metr zatížení běžně snese, ale tam se říkalo, nebo jsem četl, že to tam může dosahovat až několik set tun na čtvereční metr. Tady zabíhám trošku do svého hobby, což je lodní stabilita a nakládka. Otázka. Dobrý večer. Jestli pak jste, pane kapitáne, někdy ztroskotal, ptá se posluchač ze Slovenska Šaňo. Můžu říct, že zaplať pánbu ne. Řešil jsem ztroskotání lodi La Grace v týmu s panem kapitánem Konárem. La Grace si všichni pamatují, bylo to tenkrát u Marbely, ale sám jsem ztroskotání na vlastní kůži, zaplať pánbu, nikdy nezažil. A tahal jste někdy ty ztroskotance? Nebo ne. Neviděl jste ani ty záchranné čluny někde na tom? Ne. Nikdy jsem se tohoto nedočkal. Zajímalo by mě ještě jedna věc, mě osobně, teď než mám další dotaz. Já jsem se někdy dočetl, že v současné době, ale ono už to platilo i v minulých dobách, na těch záchranných člunech musí být nezbytné zásoby vody a potravin. Ono je to poměrně dost složitá záležitost, záleží, v jakých oblastech se ta loď pohybuje, kolik je lidí na palubě, v podstatě ty zásoby nebo to vybavení, vůbec konstrukce těch lodí, do nejmenších detailů. Mám dojem záchranné čluny. Záchranné čluny popisuje konvence SOLAS, čili ty vám říkají do posledního párátka, co tam musí být, kolik tam musí být vody, kolik musí být tablet na odsolení vody na hlavu. Je to velice, kolik tam musí být potravinových dávek, jsou takový kostičky zatavený. Přežijou téměř všechno, my jsme klidně 10 let starý i prošli, je jedli, to se muselo přirozeně vyhazovat, ale v leckých přístavech si to holky rády vzaly. Mám tady další dotaz od posluchače Pavla. Dobrý večer, pane kapitáne, jestli pak jste se taky někdy setkal s piráty? V poslední době čteme dost často, že řádí somálští piráti. Když jste jezdil vy po moři, byli tam taky piráti, anebo to je novodobý jev? Děkuji za tento dotaz. Podívejte, pirátství je strašně starý a jak jsem říkal, piráti se podtahují pod kýlem a věší. Za mých dob, kdy já jsem chodil do námořní školy a začínal jezdit, existovaly pirátské vody a to byla Malacká úžina, čili úžina, která vede kolem Singapuru. A v těchto vodách byly především napadány velký tankery. To z toho důvodu, že ty piráti dobře věděli, že na těchto lodích má kapitán kasu, v který je mnoho desítek tisíc dolarů a že vyplácí posádku jako žolt, což u nás nebylo. U nás ne, že by nám nedali peníze, ale o takhle velký sumy určitě nešlo, většinou se to vybíralo v přístavech, takže ta námaha s tou naší lodí by byla zcela kontraproduktivní a oni přesně věděli kam. Samozřejmě bylo to, o život se dalo přijít, ale taky. A to byly snad jediný pirátský vody, který v mé době existovaly. Dneska, já už jsem o tom říkal minule, těch pirátských vod je hromada a chce se mě z toho zvracet, protože prostředky a právo na to jsou, jak to vyčistit velmi rychle. A jestli jsem se s piráty setkal, prosím vás, hrozby pirátský jsme řešili. Moji studenti by o tom mohli napovídat daleko víc než já, u mě je to trošku jenom trapný. Zažil jsem pokus o ukradení lan, dneska už to můžu říct, prostě jsme vzali starý světlice a stříleli jsme to napříč. Bylo nám v podstatě jedno, co se s těma pirátama stane. A potom jsme chodili v Abidžánu na pobřeží Slonoviny, měli jsme připravený požární hadice, ale tam jsme je nepoužili. Nějaký lodě nás, ty vočmeni, čili ty strážní, nás upozorňovali, ať si dáme pozor, ale zřejmě, když viděli, že jsme připraveni, tak jako toho nechali. Ono vlastně ty hadice, ty vyvinuli ohromný tlak, že by to smetlo z ty palovy. To neustojíte, to vás smete jako 100%, to neustojí nikdo. Mám tady další dotaz od posluchačky Marie. Dobrý večer. Zajímalo by mě, do kterého přístavu jste vždycky nejradši jezdil a zdali jste tam měl, jako to námořníci mívají, i nějakou tu přítelkyni, která tam na vás vždycky čekala. Posluchačka Marie. Já paní posluchačce Marii velmi děkuju a jsem jí za tento dotaz velice vděčný, protože jsem si téměř jistý, že mě poslouchá moje žena. Dobrá, řeknu vám to takto. Ono se to traduje, takhle se to traduje, že každý námořník má v každém přístavu jinou ženskou ženu. No, ono by se o tom by se dalo trošku pochybovat, polemizovat, ale prosím vás, já jsem to říkal minule, ono někdy stačí i po 30 letech něco říct a já nemůžu riskovat, že nás neposlouchá jenom moje žena, ale že poslouchá ještě nějaká jiná žena, která ví, že jsem zrovna na té lodi byl. Já vám to řeknu takhle. Já to řeknu jedním slovem a dál to nebudu komentovat. Nejraději jsem jezdil do Havany. Do Havany. Havana byla krásná, nebo je krásné město. Kouzelný. A Kubánci? Kubánci jsou úžasní lidi. Ono se říká, že jsou jedni z nejšťastnějších lidí na zemi. Ano, já už to dneska nejsem schopen říct španělsky. Já jsem se kvůli něm španělštinu naučil, natolik, že jsem byl schopen komunikovat, ale vždycky jsem jim říkal, že na Kubě bude špatně, až protančí poslední pár bod, který je vhodný k tanci. Oni opravdu, jezdili jsme i do malých vesnic, jezdil jsem hrozně rád do, možná, že se teďka zarazím, Cayo Puerto Moa se to jmenovalo na východním pobřeží, severní pobřeží, východ, u Baracoy, dneska se tam pořádají zájezdy. A ty Kubánci toho moc neměli, ale vždycky chodili, jako dokázali se upravit, z toho mála, co bylo, dokázali něco připravit. Když jsme vzali nějakých pár dolarů, tak vzali nějaký džíp a jeli s náma někde k vodopádům se koupat, tam jsme udělali nějaký ryby, protože někde jsme v těch přístavech stáli opravdu dlouho, no a ten systém, kdy jsem sloužil 18 hodin v kuse a 36 jsem měl, tak přímo vyzýval k tomu, aby člověk trošičku je poznal. Kubánci jsou fantastičtí lidi. Fantastičtí. A kam jste nerad jezdil? Nerad jsem jezdil kamkoliv do Afriky. Afriku jsem neměl rád, ale myslím, že z mých kolegů, speciálně západní pobřeží Afriky, pobřeží Slonoviny, Guinea, Konakry, to byly přístavy, kde člověk, když chtěl jít ven, tak si na to musel použít nějakého místního domorodce, všude platit nějaký výpalný a vždycky hrozilo, že nějak špatně dopadne. Nebylo tam bezpečno. Nebylo tam bezpečno. Nebylo tam bezpečno a víc si sám na vlastní pěst udělal jedině blázen. Jasný. Další dotaz. Zdravím vás oba, mám dotaz. Říká se, že lodě spalují nekvalitní paliva a tím znečišťují prostředí. Také se říká, že se vyplachují tankery do moře. Je to tak? Ptá se Milan. Nejdřív odpovím ano a pak to rozvedu. Prosím vás, bohužel V dnešní době už vám to neřeknu, jak přesně to funguje, protože už jsem přece jenom trochu z praxe, ale víte, sice máme pravidla Marpol a všechno možný, ale ono mnohdy kapitánovi lodi jde trošku o jeho místo, to znamená, kdyby to dovezl všechno, tak by to stálo strašných peněz a jeho by rejdař vyhodil a byl by nahrazen. Čili ten tlak tam takový to je, aspoň za mě býval. Dneska se k tomu nechci vyjadřovat. Obávám se, že při dnešních technologiích, kdy jsou schopni zjistit, z kterého tanku to je, už si to jen tak někdo nedovolí. Řeknu k tomu zaplať pánbů. A druhá věc je otázka nekvalitního paliva. Víte, my můžeme v nějaké dnešní Euro 6, nebo kolik to máme, mluvit o nějakých exhalacích, můžeme mluvit o vyčištění super kvalitním, ale uvědomte si jednu věc, že auto vám spálí 5 litrů benzínu na 100 kilometrů, uveze vám kolem 400 kil. A teď si přepočtěte na tu převozenou jednu tunu, čili 0,4 tun máme převezených na 100 kilometrů a co spálíme a kolik vyprodukujeme. Ano, lodě jezdí na mazut, ano. Čili je to hmota, která v takovýchhle počasí by byla pravděpodobně tuhá, záleží, jaký vypadá je to mazut. Vypadá tak asfalt. Ano, jak asfalt, musí se to odstředit, než na 110 stupňů, vyčistit přes filtry, tady bych se strojníkům pletl do řemesla, a vím, že jsme to asi při 110 stupních se to stříkovalo do válcích. Jistě mělo to škodliviny. Ale spočítejte si, kdybyste přepočítali na 1 kilometr těch exhalací v tom obrovském množství, těch 42 000 tun, kde ten motor v těma 5 litrama bude mít 80-100 kW a tenhle ten měl nějakých 15 000 kW, ale kolika násobně převezl víc, tak byste možná zjistili, že i při tom těžce nekvalitním palivu to znečištění toho životního prostředí, převezeme 1 tunu o 1 kilometr, je daleko, daleko nižší než u toho auta, protože každá další tuna na té palubě vás už nestojí téměř nic. Já bych jenom dodal, co se týče tohohle. Zaprvé největší znečišťovatelé životního prostředí jsou ty obří dopravní letadla. Já jsem to nedávno četl, že ten velký jumbo jet, nebo nečet jsem toho Airbusu 380, ten ještě větší, ale lítá tady nad náma, je to ohromný teda. Když my jsme kousek od Ruzině, ono to, než to nabere vejšku, tak to letí těsně nad zemí, to je ohromný. Tak ten jumbo jet za hodinu po startu znečistí ten vzduch jako jedno auto při každodenním 8hodinovým provozu za rok. Jistě, u letadel někde ty tabulky jsou veřejně známý, ano. Že v podstatě na tyhle ty lodě, já zase nejsem strojník, představit si katalyzátory, čištění, ale znovu, přepočtěte si, že třeba ta loď spálí 10 000 tun, jo, ale za těch 10 000 tun vám ujede nějakých 350-400 mil denně námořních, jo, nějakých 700-800 kilometrů a převeze vám já nevím, 100 000 tun paliv, 100 000 tun nákladu, tak si to přepočtěte k tomu jumbo jetu nebo k té Škodovce, která má Euro 6 a možná se budete divit, jaký čísla vám výjdou. No, tak mám tady další dotaz. Zdravím pánové, opět skvělý pořad. Vyprávění je úžasné. Může pan kapitán prozradit jeho nejnebezpečnější zážitek z moře při setkání Suez Army? Děkuji a přeji hezký zbytek večera, píše Helena. Prosím vás, já jsem Suezem projížděl už v dobách, kdy byl klid, takže vám řeknu nejnebezpečnější, ono projíždět Suezem už bylo spíš o to někde zůstat na mělčině, ale když už nemůžete tedy dát nic ze Suez Army, tak vám řeknu, pokud jste byli někdy v Egyptě, tak vám všude nabízí různý tepaný táci, mísy, džbány. Turisti to velmi rádi kupují. Můžou si být téměř jistí, že ta mosas pochází z lodí. A s novou československou námořní lodí Orlík z roku 80 jsme projížděli Suezem a zátky, které jsou na palubě do tanku, jsou z mosazy, aby nezarezly. No a na Suez se musí vzít, vyšroubovat to ven a museli se do toho tlouct kolíky, které vysoustružili ve strojovně dubový. Prostě se vzala palice a mrsklo se to tam, aby ty Egypťani neměli co ukrást, protože kradli. No jak to mohli ukrást? Tam byli námořníci. Věřte tomu, že mají neuvěřitelné schopnosti. Takže jedna zátka nám nešla ven a měli jsme na to takový ten velikánský rumpl podobný, jak se dotahují koleje. Snažili jsme se, nahřívali to, já nevím, autogenem, nic nepomohlo. Když jsme projeli Suezem, tak ta zátka byla venku. Oni to dokázali. Oni to dokázali. A my jsme hlídali. A neuhlídali. Ne. To je zajímavý. Takže tady máte takovou určitou Suez army, která tam vykrádala, takže možná, že si někdo koupil z té naší zátky, oni to byly docela masivní kusy mosazy, takže z toho někdo má doma tepanej talíř. Další dotaz od posluchače Zdenka. Dobrý večer. Setkal jste se někdy a viděl jste na vlastní oči velké letadlové lodi? Ano, viděl. Je to docela zajímavý pohled. Mnohokrát nebo několikrát jsem je viděl. Nevíte, nepamatujete si, co to bylo? Česternimic? To je jedna z největších. Nepamatuju si. Takhle, vím určitě, že jsem je viděl, ale já jsem se o ty válečný plavidla nikdy příliš nezajímal. Já jsem se snažil zmizet, a abych s tím neměl někde jakýkoliv právní vztah, jo, to takhle řeknu. Dnešní to uviděl, je to obrovský, ta příč takhle, jak trčí, že ono to vypadá, že se to každou chvilku převrátí. No. Ale nikdy jsme se k tomu nějak příliš nepřibližovali. A ponorky? Ponorky, tak ty jsem... Takhle, jestli byli třeba někdy taky zaparkovaný v přístavu, nebo oni... To určitě ano, dokonce jsem si jednu ponorku prohlídnul někde v Holandsku, mají tam jako muzeum. Je to zajímavé se na ně podívat. Jako ano, víte, já si jednou pamatuju nějaký cvičení v Severním moři NATO, který bylo, a když jsem to viděl, co se kolem mě začíná dít, tak jsem to radši vzal někde do pravýho úhle a jel jsem od toho pryč, protože někde předpokládat, že voják vám bude uhýbat nebo že se bude chovat standardně, no. Je to obtížně očekávatelné. Kdo chce, ať to zkusí. Jasně, máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, zdravím vážený hosta, zdravím vás, vážený pane Kapale. A já jenom takovou rychlovku chci poděkovat za krásný pořad, krásné povídání. A já mám kamaráda kapitána, který lítá po Labi a má taky ještě i po ty námořní taky má. A jezdí z lodí Titan. Nevím, jestli vám někdo něco... Jaká to je? Co to je za loď, Pepo? Co to je? To je jako... Přepravuje to Titan. Je to zásobovací loď. Jo? Přepravuje automobily a tak dále. Přes ten průplavy. Nákladní loď tedy. Nákladní loď. Ano, nákladní Titan. A... přesně takhle, když člověk se baví s námořníkama, tak ví, o čem to je, a děkuju za krásný pořad a krásné informace. Děkuju moc a přeju dobrou noc a krásný nový rok panu kapitánovi. Nemůžu říkat celý titul. Já vám taky moc krát děkuju. Tak určitě jo. Kolegovi přeju, ať se mu dobře, hodně vody pod kýlem, jak my si říkáme. A děkuju za pochvalu. A toho kapitána poprosím. Děkujeme, my děkujeme. Dobrou noc. Dobrou noc. Tady jsem měl předtím otevřenou SMS-ku, a my jste se k tomu zmínil. Ptá se Karel, zdali jste se někdy dostal do Severního ledového moře do zajetí ledu? Naštěstí ne. Do Severního ledového moře nebo oceánu jsem se dostal, jezdili jsme se starýma Košicema, jsme jezdili v 80. letech do Murmaňska a on ten Murmaňsk, jak víme, příliš nezamrzá. Do zajetí ledu já jsem nejezdil na Grónsko, spíš to byly plovoucí kry, takzvaný growlery, čili obrovský kus, který vám může udělat velikou díru, protože jak víme, tak jenom 1/10 celkový hmotnosti je nad hladinou, ten zbytek pod hladinou, špatně to berou radary. Takže jako z ledu jsme vítr měli, byly i hlášení, zase jak jsem tady zmínil, Navarea, tak kde se nachází driftující led, aby jsme se drželi třeba na jih od té hranice, speciálně v letních obdobích, kdy se to lámalo a plulo to směrem na jih, tak severní cesta, protože do Evropy se jezdí kolem Kanárských ostrovů a zpátky se jezdí po takzvaný ortodromě, čili nejkratší cestou se jezdí kolem Floridy, pak se jezdí kolem Bermud a točí se to takhle doprava na Anglický kanál a tam se opravdu člověk dostává poměrně dost na sever, takže tam jsme si museli dávat pozor. Ale jinak zajetí ledu, pokud to vezmu jako všeobecně, tak ano, byl to Holešovický přístav, někdy v roce 86, 87, který krutě zamrzl. 85. byla veliká zima. Je to 85, to ještě asi nebyl. To byla 85. rok, to byla nejvíc naměřená zima 41 stupňů někde v Říčanech. Aha, tak to nevím, ale to ještě, když pátrám ve své paměti, to jsem ještě byl u námořní plavby a jak je to úzký, tak led svírá a byly tam tenkrát ještě starý vraky, který jak ten led svíral, tak se nám začali potápět. Takže to byla zima strávená s rukama v ledu, kdy jsme pumpovali ty vraky, rozbíjeli jsme tam ten led, měli jsme takový dubový desky, na které se dávala koudel, na to se dávala vazelína, to jsme dávali dolů, takže ručičky pěkně do té vody, klíny a zachraňovali jsme, aby se to tam neutopilo v tom přístavu. Boural se tam led, rozjíždělo se to. No, byla to legrace, takže ve sladké vodě jsem si toho trochu užil. Tady mám od posluchačky Evy dotaz. Dobrý večer. Pane kapitáne, zažil jste někdy bouři, když jste se bál o život? Ano, těch bouří, kdy jsem se bál o život, bylo několik. Byl dokonce sfilmovaný film, kdy se říkalo, co je jenom jako výmysly námořníků, kolik si toho navýmýšleli. A když jsem poslouchal o jedné bouři, která měla jeden konec nad Atlantik, někde nad New Yorkem a druhý někde možná až nad Prahou, byla to takhle obrovská níže. Bylo to někdy kolem Vánoc, ještě jsem měl rodinu tenkrát v Daňsku, vypluli jsme, bylo nádherně a pak to začalo a my jsme místo nějakých 9 dnů pluli do Baltimore, tuším asi 21. Ještě ke všemu tenkrát z lodí Svitava, které jsme vůbec nevěřili, vypadala, že je špatně posvařovaná, byla jenom ošklivě naštěstí posvařovaná, ale jinak pevná byla, kolem nás se lodě topily. Tak jsme jeli, měli jsme můstek nějakých 22 metrů nad hladinou, ono na to nesmíte najíždět kolmo, spíš se najíždí bokem, ať se to zdá neuvěřitelný. Je to vlastně takovej velice pozvolnej kopec a nahoře vyje taková 10metrový kohout, který pak po té palubě likviduje všechno, 3 tunový schody nám to urvalo, takže jsme odhadovali výšku těch vln. Byla, nakonec, když jsme to zprůměrovali, tak jsme skončili na 32 metrech. Bylo to dost šílený, opravdu jsme přijeli s tou lodí totálně očesaný. Potom už nebudu to dlouho rozvádět, pak jsem zažil jednu odpornou bouřku u Stavangeru, kdy se tam sráží něco podobně jako u mysu Dobrý naděje vítr s proudem a vznikají takový kužele, který vyskakují z moře. Bylo to vlastně na té nejmenší lodi Bongo a tam si to užila i moje žena. Tenkrát se synem jsem je tam měl. Takže ty jako zažili jedno z toho nejhoršího. No a pak jednu v Chorvatsku, kdy nešel nastartovat motor, odfouklo nás to od břehu a já jsem s tím jezdil 3 dny a 3 noci po Jadranu. Takže to jsou takový 3 nejhorší moje zážitky. Tak, tam šlo o život. Tam šlo o život. Úplně poslední otázku, protože už máme 9. hodinu. Muže přes palubu, zažil jste někdy? Ptá se Dalibor z Ostravy. Nezažil cvičnýho. Když jsme cvičili a trénovali takzvanou Butakovu Williamsonovu smyčku, při které se loď dostává přesně do místa, aby měla před špičkou toho trosečníka, který vypadl. Ale jinak, že by nám někdo vypadl přes palubu. S tou smyčkou, ona se jako musí vrátit, udělat od ní. Ono s tou velkou lodí, že jo, zastavit je dost těžký, jste na těžkým palivu, já budu jenom telegraficky, čili vy, když slyšíte muž přes palubu, tak vykládáte kormidlo na tu stranu, co vypadla, aby ta záď šla vodně a nedostal se do šroubu, odchýlíte se o 60 stupňů, dáte kormidlo na druhou stranu a vlastně byste se při tomhleto manévru měl dostat zpátky že byste ho měl mít před špičkou. Jako trénuje se to s bojkama vyhozeným. Ještě mi tedy přišla od Magdy z Prahy jedna otázka. Dobrý večer, pane Kapele a pane kapitáne. Propul jste někdy Bermudský trojuhelník? Pokud ano, jaký jste měl pocit? Ptá se Magda z Prahy. Mnohokrát. Nikdy se mě tam nic zlýho nestalo. Pamatuju si jednou, že obloha byla takhle na horizontu plná blesků a přitom nebe plný hvězd, ale jinak nechci to dramatizovat. Nemůžu říct, že se tam nic neděje. Mnoho desítekkrát jsem proplul Bermudským trojuhelníkem a možná i 100krát, ale nikdy jsem tam nic nezažil. A žádný špatný pocit jste tam neměl, jako že by tam byl magnetismus nějaký nebo... Tak ano, k anomáliím tam dochází, ale to není zas nic až tak nenormálního na lodích, čili že vám někde začne magnetický kompas ukazovat sever někam úplně jinam, to ale nemusíte chodit ani tak daleko, pokud se s tím chcete seznámit, tak si zajděte na Pálavský vrchy nad, jak se tam ta přehrada jmenuje, Novomlýnský nádrže. No. Tam si vezměte kompas a uvidíte, jak se vám točí. Jo, to ani nevím. Tam je nějaký magnetovec. Aha, tam to působí hora. Čili ty anomálie magnetický, to není zas ani nic tak úplně nenormálního. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s námořním kapitánem 2. třídy. Vladimírem Štádlerem. Děkuji, že jste si na nás udělal čas a my si zase někdy zavoláme a budeme si o tom námořnictví a o tom životě na moři povídat. A protože to je velmi zajímavý a zase až tak moc odborníků, kteří brázdili světové oceány a moře nemáme. Já moc děkuji především posluchačům a Svobodnému rádiu, panu Kapalovi, za příležitost, že jsem s váma takhle mohl pěkně strávit večer. Děkuji vám mnohokrát. Tak a tady ještě jeden nádherný pořad. Díky. Poslední SMSka. Takže tak mám poslední děkujeme. Slovo. Díky. Díky. Vážení přátelé, to bylo z dneška všechno a my si pustíme nějakou příjemnou písničku. Já bych řekl, že si pustíme Věru Špirárovou a já předám vysílání a věřím, že se vám další pořady budou líbit. Ze studia Beta vám přeju dobrou noc.